How the f... You? You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith just cries all the time now. Actually, he's become a bit of a drag. Just shut up. No. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Xing He with his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, all right? Well, fucking Xing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Xing He... Ooh, fucking Xing He sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure... Nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. And Lin Kong, our fuckers, nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not dawdle, Jace. Chin up. Good luck. Alo! Takže vás rodí opět zipák. Far Cry 3 je tady. Tak, na začátek jenom pár informací. Jsem na chalupě, natáčím na chalupě a nahrávám přes Bandicam, takže by to mohlo být trošku jiný. Uvidím všechno, je to teď na poprvé, takže všechno uvidím, až to bude na YouTubeku, jestli se všechno v pořádku. Tak, dostali jsme od Buzíčka další úkol. A musíme najít ten poklad podělaný, který už hledáme. No, poklad, respektive tu kudlu. Ale pak by mě za to zabil, takže mu to neříkejte, že tomu říkám kudla. Tak, tady... Jo. Ano, použijte podržení. Tak, jedem. Jo, tady budou vlastně ty piráti, tady to bez randa. Tak, musím uznat, že první poznatek ze hry je ten, že... Je to lepší přes ten bedikem natáčet, než přes fraps. Ano. Je tomu tak. Ale uvidím všechno, jak to bude vypadat ve finální verzi. Eventuálně na Bandicam jsem si nastavil, aby jsem si vůbec nemusel render, jakože mi to video automaticky vyplivne do těch 720p, což bych vlastně do HDčka potřeboval na YouTubeko, takže bych to eventuálně nemusel ani žádný Japonci ani Britové, takže bych to eventuálně nemusel ani renderovat, což je pro mě lepší, než kdybych musel strávit další hodiny a hodiny u podělaného renderu. Likvidace. Fko. Pink. Tak, hezky. Offscreen jsem si trošku něco dělal. Pár věcí a... No, prostě hlavně vydělával. Tak. O, vás tam je trošku víc, tak já si vás radši označím. Tak, pojď sem, ty ožralo. Ty půjdeš určitě sem. Jo, oni odejdou, tak to je dobře. To je dobře. Ale oni neodejdou úplně, oni budou tam schovaný. Dobře. Jo, teď by to možná šlo. Počkej, jak to bylo s tím nožem? Fko a potom to bylo levý tlačítko myši, nebo co to bylo? Asi jo. Tak to se mi povedlo tady to. Jo, tak tohle jo, tohle by vyšlo. No ale tohle se mi povedlo poprvé za hru a už se mi to nepovede. Takže tohle si važte. Ty jo, tak to bylo dobrý, to se mi líbilo. Škoda, že se mi to nepovede častěji. A po JC-ku to play do toho pořádně. A jedem. Boom! A ono vás tam bude víc, to je dobře. Tak, je neoznačený. Chceš skořet? Tak skoř! No dobře, tak skoř ještě jednou. Jo, to už je lepší. Tak co, ještě jednou takhle můžeme skořet, jo? A co takhle ještě jednou? Jo, tak tohle byl přímý zásah. Ne, on mě viděl. Die! Oh. Dobrý den. Dobrou noc, počkej. Tak, M14. Tak, super. Ten pici zase zpátky. No tak. Na.
No pojď sem, neutíkej. Bude to horší, když budeš utíkat. Já vím, že jsi to schytal, ale ty... Ale no tak. Já tady nemám prostředky, tak. Ježiši Kriste. Už vím, proč říkal tu grillovanou náladu. Tak. Super. Tam jsem zahlít ještě jedno. Fire, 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 tak umři, když tě ten oheň tak bolí. Tady máš granát. Tak nejdřív říkáš oheň, oheň, a teď když... Když po tobě hodím něco jiného, tak najednou začneš řvát, že tam je granát. Ne, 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 to rozhodně ne. Prohledat jsem řek. Tak, náboj do samopalu vynikající. Prohledáme další tělíčko. Tak, zlatý řetízek, molotovy, no ty jo. To se mi celkem vyplácí. Hele, bednička, bednička. Všímat si po takových pokladech, všímat si, všímat si. Tak. No, super. No, každopádně, když jsem teď na chloupě, mám trošku víc času, protože auto už je opravený, takže je to všechno v pohodě. Už to jezdí zase, takže... Teď mám dost času. Dneska je teprve pátek, takže dneska ani... Jojojojoj, ostřelovači. Dneska nebyl ani čas, dneska jsem ani na praxi nešel, protože jsem to měl omluvený, takže... Ale to je jedno, to je můj soukromý život a to sem tát nechci. Tak, jenom prostě vám chci říct, že mám čas, takže... Nějaký videjka určitě budou. Samozřejmě ty lebou s opožděním, jo, protože na chloupě nemám internet, takže momentálně to nemůžu uploadnout. Ale hned jak se dostanu domů, tak... No problém. Ne, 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 ne. Vy mě nesmíte vidět. Hele. Já tě vidím. Já tě vidím. Plém. Tak jsem zdá, že seš die. Hele, hele, tam byl ještě jeden. Skutku. Pliv. Tak. Pliv. Tak. Tohle VHčko se mi nelíbí, ale když mi to takhle pomůže, tak proč ne? Tak jo. Tak ještě využijem tady tyhle pastičky. Podržíme. Tlačíme, tlačíme, tlačíme. Tak. Tady to přebiju, tu M14. Tak, nepotřebuje přebít do střelovačky, nepotřebuje, super. Tak. No. Tady už nikdo není. OK. Já jsem řekl, že už tady nikdo není a on tam zase On tam přece jenom někdo zůstal. A kde je ta potvůr? Kde je ta potvora? Ten granát, on se nechtěl, já jsem chtěl... Fire. Už vím, kde jsi, ale. Jo, jo, na, tady máš granát, ty. A schoř, ty talians, talianska. Dobře, pletu jsem už i jiný hry. Je dobrý, ne? Tak. Ne, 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 JC-ku nehoř. Tady se to nějak rozhořelo, myslím, že to tady sedu po laně. Ale no tak, no tak, no tak, no tak. Don't shoot me, tak. To vypadá čistý, ty jo, fakt to jde hodně plynulejš, místo toho frapsu. To je skoro, kdybych nenahrával. Kam běžíš? Já jsem tady. Já jsem tady. Počkej, já to nevidím přes ty prachy. O, přes bedničku. Jo, ty samý nedávky. A ty, já to natáčím. To je těžký oděnec. Dobře, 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 dobře. To si zaslouží. RPG. Fire in the hole. Yes. Jejejeje. Ještě, že to RPG mám. Prohledat tělíčko. Tak, náboj do samopalu. Vynikající. Prohledáme tělíčko, ty u sebe máš hodně peněz většinu. A hlavně granáty. Tak, náboj do samopalu. Taky super. Tak. Ještě tady prohlídne mrtvolky, kouknem se. Proč tak vzdycháš, JC-ku? Někdo ti to rve tam, kam nechceš? Tak, prohledáme tělíčko. Molotovy dva v skutku, super. Tak. Tady máme lékárnu. Vemem, tak. A pokračujeme dál. Dosažení kontrolního bodu. Jo, tady bude hodně vlastně.
Sakra. Tady bych to chtěl udělat... Sneaky, no dobře, já říkám, že bych to chtěl udělat sneak, ale... Granát. Bow. Sneak, ale přitom... Tady na mě nabíhají už další a... Já se nebyl schopný tomu nějak zabránit. Ale jo. Běž. Omři už, tak. To je takový parchant. No, dobře, tak mám aspoň šanci to vyzkoušet na druhý pokus. Tak, rychle se načtem. To je super, 60 FPS, zatím to jede. Tak to je dobrý, hele, ale oni sem poběžej. A to já nesmím dopustit, aby mě viděli. Což znamená, že... Jo, oni sem fakt poběžej. Dobře. Ne, nedělám si s tebe srandu, ale mohl bych tam hodit granát. A ta sranda by mohla být. Negativní. Boom. Mám takový pocit, že po mě házíš molotovky, dobře. A co takový pocit ještě, že bych tě takhle mohl... Jako... Ty seš pitomej, vi? Ty seš pitomej. OK, super, tak to mi vyšlo, to jsem tak nějak čekal, že se stane. Něčí klíče, a čí asi, tyve, moje asi ne. Tak. Ano, prohledáme si tělička, tak, super. Molotovy dva, dobře. Tak. Tam vás je trošku víc, pánové. A vy jenom tušíte, vy o mě ještě nevíte. To je pro mě výhoda. Hihihihi. Tak, a hezky postupně. Já se jenom podívám, ale vydrž. Hned se tamhle odělám tu půlku lepky, co na mě kouká. No. Pliv! Ne. Já ti dám fuck. Utíkej, frost, to víš, jo, určitě uteč. Pánové. Já bych sem nechodil. Skoř ty hajzliku. Co to sakra děláš? No tak, umři. Ne. Já to přesně tušil, že on mi tam vždycky na ten trám vběhne. A proč já pod ním jak debil musím stát? Zabijte mě, ty lidi, zabijte mě. Dobře. Ty odsaď jo. Dobře, tak ještě jednou no. Guys, jsem tady. Tak, hezky. Tak. George! Tak jo, pojďte všichni, tak. Tady máte granát. Jsem tady. Boom. A zabilo to jenom jednoho. Co takhle, když skoří ten další? Oh. Hoř, hajzliku, hoř. No, běž tam k ním, to bude nejlepší. Oh, tam to zase popadalo, počkej, něco běží na mě. Skoř taky. Rána do hlavy od těla, proč ne? Od boku teda, ne od těla. Tak jo, fire, počkej, to se mi nelíbí. Tak dobře. Dramatická hudba. A sakra. Du. Vás tam je nějak víc, pánové. Můžeš střílet na hlavu, děkuju. Tak. Boom, headshot. Já ten volek opravdu nerad využívám, ale když už... Když už to tady v té hře je, tak... Já to nemám rád, no ale budiš. Ale počkej, on běží ke mně, rychle ober, tak. Tyva, absolutně jsem ho neviděl přes těch $12, ale budiš, no. Počkej, tebe se vykutnám. Pliv, $3, nevadí. Fuck, prej tady ještě někde jste, prej. Tak já to tady oberu, počkej. Kdo to otravuje? Jo, to seš ty, matlo.
Dobře, clear. Maybe. Jo, clear. OK, tak to šlo celkem hladce, až na to, že jsem to po třetí opakoval. Ale jak se říká, do třetice všeho dobrého, že? Tak. Já mám zase vysoko v krku, to je šílený. No. Jdem tam rychle. Ty máme co nejvíc průběhu hry za náma. Tak, ještě tady oberem tady to rádoby snajpera. Super. Ale bedna. To jsem si nemohl nevšimnout. Tak. Super. Na tebe už kašlu. Tak. Vyzkouším kompas. Tak ho vyzkouší, JC-ku. Profesionál. Jak kdybys tady jednou už byl, co, JC-ku? Je. Ještě si povyskoč, povyskoč si. Tak. Jsi přímo šikovný, JC-ku. Tak, přebijem. Ahoj, varane. Schoř, varane. Tyjo, to jsou zvuky. Tak, stahovat kůže bych tě mohl. Dostanu za tebe stejně dvě kůže. Tak. Fajn. Ne, není. Ale, JC-ku, ty jsi začal měnit hlas. To znělo, kdyby mluvil tam ten buzíček. Oh, fuck. He is amazing. To určitě, ale bude to bolet. Co se děje? Otvírají se dveře. Dveře netušených možností. Propadá se zem. Tak kam? Dolu, jo? Tak jo. Počkej, já si do sebe píchnu ještě ten. Epinefrin. Umělý adrenalin. Had. Ne, varan. Ty nic nevydrží tady ten varan. Tak. Jo, tady se to vlastně celý... Ne. Kam jsi to skočil, ty hovado? Mlčím, stojím na místě, zmáčknu mrzelník, najednou mě ty netopíři asi, ta jejich vlnka, nebo turbulence vodních mě normálně schodí dolů, dobře. Já se nebudu rozčilovat, varané, je čas umřít. Die! Jo, a přežiješ to, dobře. Bang, tak. Super, netopíři, die! Radši nebudem skákat. Tak, tamhle nějaká bednička. Skočíme to hezky. Tak. Au. Tak. Píchnem se zase epinefrin. Tak. Tam jich je víc. Tohle už je hát, ale. Jo, on je tady. Sorry, já jsem si tě nevšiml. Tak. Seberem bedničky. Tak. Si připomínat někde nějakým RPG. No, ale ještě, že tomu tak není. Hele, výtah. Ten pocit je oprávněn. Ný. To se mi skoro zdá, že se mi to vůbec nelíbí. Oh shit. This is amazing. Yes. To se mi líbí. Au. Ano, dobře. Dobře. Au. A teď budeme mačkat určitě něco nečekaně. A, nebo ne? V skutku. To je dobře, no. Dobře. JC to zvládne sám. No. No. Ne. Já jsem byl ve vzduchu, ty hajzle jeden. Skválně jsem vyskočil, jsem si ovšiml na poslední chvíli. Tak. Píchnem se s epinefrin. On to samozřejmě není epinefrin, jo, ale já tomu prostě tak říkám. Tak. Ne! Jason.
Můžeš si konečně koupit nějaký pořádný boty, ať bys aspoň neklouzal z těch pitomých skal. Já vím, že to není zas tak jednoduchý, jo? Ale... prosím. Ty se snad probudila. Mrko, umři. Umři. Tak. Super. Super, super. Dobře. Jsme zvládli. No tak přeskočíš to, přeskočíš. Tak. Já to radši přeskočím taky, takhle, hezky, pěkně, tak, wow, truhla, bedna, jak to, jak chcete, tak, varan, tady je, za chvíli najdem kudlu, počkej, zase si píchneme epinefrin, tak, to je to skutku nějaké to, a už jsme na místě, kecám, Tak, vytáhnem. Tak, další kus kompasu. You don't say. A fuck. A rychle pryč. Fary, fa, utíkej, utíkej, JC-ku, utíkej, teď si nebudeš moc. Oh, fuck. Co si to zase udělal, JC? Ty jseš ale hovado. Utíkej. Kamkoliv vejde, všechno se to rozpadá. Jason, já tě nenávidím. Co zase děláš? Ty vole, Jason, ty jsi takovej idiot. Počkej, kam teď? No, sem. Dobře. Utíkej, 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 utíkej. Fuck, to se mi vůbec nelíbí, to se mi vůbec... What the fuck is... Dobře, JC-ku, hraj si na akčního hrdinu, ale není teď na to čas, utíkej. Světlo, díky bohu, zase tam bude ten buzíček, který ho úplně nesnáším. Už bych ho nejradši podříznul. Teď. Protože já vím, kde ta kudla je, ale... Tvůrci hry mě to bohužel neumožňují. Nazdar ty. Apparently, I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and slip keys open from there, cut the chip. Wait! Hold on. What's that, mate? Hi, Zlidin. Hector! Good news. Apparently, I'm back in charge. Yes, don't get Keith. Ty vole, já už tě vykuchám, počkej, vole. Any close to finding me nice? Už se na tebe těším, ty hi, Zlidin. Almost there, I think. Almost there, sir. What are you serious? All right, almost there, sir. Go on, put the compass piece in. Take that way, high. Right then. I'll start off then, shall I? Keep safe. Oh, dík ty. Matloune. Tak, vzhledem k tomu, že máme necelých 24 minut za sebou. Tak se podíváme ještě na další úkol, ať to je trošku napínavější, ať už to mám konečně z krku, protože tenhle hajzlík bug už mě začíná pěkně štvát. Takže my se podíváme, kudy by to bylo tak nejrychlejší, asi tudy, jenže stejně se vysekám, takže to bude trvat mnoho déle. No, než se tam dopravím, tak stejně možná naplním ten limit, to je takových 5 minut, dávám se takových 5 minut, i když tomu moc zase tak nevěřím. Držte mi palce, tam jsem trošku rychlejší. Tak, ještě si ale doplním munici. Prodám samozřejmě nějaký pěkný hnusný věcičky. Tak, 700, jo, za co? Munice, o, za 300, tyjo, to jsou drobný teď pro mě momentálně. Tak. Rychle odsaď vypadne. Máme tady káru, nemáme tady káru, no to je docela dobrý. 2000 XP, to se hodí. Já potřebuji káru, ale pánové. Abych se dostal někam dál. No, pěšky to bude trvat ještě díl. Tak, počkat, koukneme se tady na to, jo, to je všechno v pořádku. Tak, každopádně, teď když mám volno, v úvozkách volno, tak by se mohl natáčet trošku víc. Uvidím, jak to vyjde minulý týden, dneska je momentálně, teda jak jsem říkal, pátek. Neřeknu vám přesně kolik, protože mobil mi měří stopky, takže momentálně bych se na to nemohl podívat. No, ale stejně jak jsem říkal, já budu až v neděli večer,
což uvidí. Teď se mě sledují na Steamu, jak se tam přihlásím, takže vlastně jak jsem zapne Steam, tak mám puštěný počítač, tak to hned zjistíte, že jo. Což bez internetu Steam nepustím, takže až budu na Steamu, tak už budu uploadovat video tady to. Tak, což už je pro vás trošku pozdě, protože to není live stream, že? Takže si to nemůžete ohlídat. A to se mi líbí. Ježišmarja, já se sají zase nedostanu. Dobře. No a po Far Cry bych mohl natočit ještě nějaký díleček. A to vůbec nevím, co to bude. Já sem nevylezu, co? Dobře, skutku. Asi Dead Island nebo něco takového. No, uvidíme. Tak, ohledně ty army, to jsem říkal Dead Islandu, jakože s tím jsou tyhle problémy, to se ještě stále nevyřešilo. Problém stále trvá. No, nevypadá to dobře. Tak, no to je pěkný, že tady mám auto, ale já už... já už jsem kousek od toho, že jo? Jo, přesně, takže to auto už nepotřebuju. A jako vždycky, užitečné věci jedině před cílem. Fuck logic. Shit. Tak, no další auto, jasně, celou tu cestu se mi neobjevilo auto. Dobře, nazdar ty opalovací hajzle. Ne. Už jsem se spadnul zas dolů. Kompas, vy. Jdi do hajzlu s tím dějepisem, nebo už tě tak někam narvu tu kudu. Ach jo. Tak ho poslouchejte, idiota. Got the locust that built him one before Zing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But my guess is Bon voyage, mate. Ale jo, věděli, že umíš francouzsky a nese. Tak. Super, máme tady nějaký krásný diamanty. No prostě diamanty, což znamená bedna. Hele jo, pust mě taky. Tak, jedna bednička. A druhá je prej někde here. Respektive tady přede mnou. Tak. Ale že by se mi chtělo skočit dolů, to se mi nechce. A volným pádem... to vypadá krokou už tam dole. Ne, vypadá, to je tam nikdo není. OK. Teď by to chtělo nějakou větu akční, ale mě se nic nevybavuje. Tak jenom snad... Snad mě to nezabije! Žblunk. Fajn. Vzduch. Jej, tady se dá krásně vyškolat nahoru. Tak. Hej. Tak, další. Ale... Tvoje, to jsou hrozně zabugované kamínky. Tak, vyšpláme po náhodných liánách. Jestli by se tomu dalo tak říct. Snad jo. Tak, a v skutku máme tu jeskyni před sebou. Jej, zasni tu baterku, ty hovado pitomí. Tak, a vstupujeme. Bůh ví kam. Jak já tu hru miluju, když nebuguje, nebo když něco neštve, nebo když mi to nejde. Tak, máme tu něco užitečného. Negativní, super. Tak pokračujeme v průzkumu. Takže, tady to vypadá... Hele, bedna. Já jsem slyšel psa, slyším psa. Dobře. Budu věřit, že to není pes, že to je jenom v mý hlavě. Jakože se prostě jen tak uštěká. Oh, dobře, tak to není v mý hlavě, protože slyším piráty. Oh, fuck. Jo, určitě jo. To je tak rád bych na tebe skočil. Hele, počkej, mám otevřenou tu dovednost, že by to bylo tak zajímavý. Že můžu... Oh je, smrt z výšky, mezera. To se mi líbilo. TNT. Meat ready to eat? To asi těžko. Hej, ty voca si praci s mě všimnul. No tak. Děláš srandu, ne? Tak, skoř hezky. Pes. Ne. Nech mě bejt. Ty vole, trefil tu ostřelovačku, to si děláš kozy. Tak, pejsku, nech mě, sakra. Tak,
Je zajímavý, že na mě ani nezautočil ořech jeden pitomej. Tak se mi zdá, že to je ten obrněný hajzl. Skoř! Tak. To se mi líbí, to se mi líbí, hezky hoř. Tak, já ti dám oufák, vole, prostě chcípni, tak. Prohledáme tělo. To pak na to nebude už čas. Fajn. Tady jich bude samozřejmě víc, jo, to si nemyslete, že to byl veškerý jejich odpor. Tady bude o hodně víc, hele, mám 5000, no tak to jo, to je money. Come out, no, vydrž, už jsem za chvíli u tebe. Ech je, on mě vidí. To není fair. No tak, rána do hlavy, cože, když jsem se nemohl trefit. Ty vole, buď to je Gonzalovej aimbot, ty vole. A nebo jsem čarovný, vole. A on mě ta kunda viděl. On mě prostě viděl, no. Asi, maybe. Tak zlato. Neděle mi to těžší, než to mám. Ty vole, tam bych nechtěl spadnout dolů. Tak. To máme nabitý, dobře. Tak co, pojď za mnou. Jo. Budeš držet oči otevřené. Proč střílíš do ty zdi? Můžeš mi říct, proč střílíš do ty zdi? Teď je to úplně zbytečný. Ty vole. No už jsem selek. No tak. Tak. 14 je účinné, jen se s ním musíte trefit. Pánové, vy se tady hezky buzníte, ale to je moje natáčení, do toho mi nemůžete vkládat. Ne, promiň, teď jsem tady dvou vymlouval a ty chceš po mně tady to. Ne, fakt negativní. Jo, zabil jsem tvý kamarády, jo, ty mě zabiješ? Oho, du, už se na tebe moc těším, ty parchante. Oh, už se na tebe moc těším. Hajzle! Neboj, nenechám tě spadnout dolů. Cípni, vole, ty tady furt vyřváváš na celý kolo. Rušíš tady poklidný spánek těmto dalším tvým kamarádům. Tak. A mě tady řveš jak na lesy. Pitomče, jej, vestička, ta se hodí. Hele, many, hráli pokr. Tak. Já už chci tady to dokončit, já už chci tu kudlu a jít odsaď pryč už. Pust mě. Tak. O, dobře no, budu věřit, že se mi nic nestane. Oh, fuck. Oh, nice. Bylo to sice od boku, ale účinný to bylo. Ty vole, teď bych na vás tak rád skočil tady. Umřeš! Tak, já ti říkal, že umřeš. A ty si taky řízni, tak počkej. Au, fuck you! No tak. Ty vole, běž si to házet po někom jiným. Já ti tady na to... Oh shit. Já ti tady na to kašlu, ty hajzle. Granát vy. No, to je věda, co? Ty vole, tohle slyším taky jako granát. Tak. Nebudu tě tam to, co mi říkáš. Chod, ty hajzle. Tak, počkej, ty taky počkej. Na tebe taky dojde, neboj. Tak, už na tebe došlo, já ti to říkal, hele. Co ty to i na mě furt házíš, ty? Proč já? Ty vole, to můžu dělat opravdu jenom já jsem si měl rozeběhnout tím sprintem, bylo by to rychlejší a lepší. Já jsem byl potlačený od toho molotovka. Prostě když se daří, tak se daří. Hledě na to nejsem zvyklý na tenhle stůl, protože tenhle stůl to není stůl, to je nějaká komoda, takže nejsem u svého počítačového stolu jako doma a nejsem na to prostě tak. Ty mě vidíš, jsem mrtvej, nejsem mrtvej. Dej mi ještě chvilku, hele, tak se mi zdá, že ty jsi spadl dolů. Tak. Hi. Get fucking out, bitch. Co ty tady trénuješ? Počkej, já tě trošku taky spravím, tak. Trošku jim to tam zapál. Tak. Fire. Hoř. Ale no tak. Tak vidíš, že to šlo, ani to nebolilo skoro. Oheň, ty tady furt řveš oheň. Tak spadni dolů, když se bojíš ohně. No a spadneš dolů. Spadni. Uiii. Uiii. Já ti říkal, že spadneš dolů. Hele.
to je granát. Au. Ty jsi takový parchant. Jsi absolutně naslepo. Ale tebe vidím. Flip. Ale no tak. Ty vole, taky jsi nemohl skoře ty hajzle. Flip. Ale no tak, ty to bylo skoro do hlavy. No, vidíš, že to šlo. Tak, lano používat zatím nebudu. Tak co teď? A dobře, počkej. Umři, parchante. Tak, použijem epinefrin, umělý adrenalin, tak. Co obereš, jo? Obereš chytrý telefon, dobře. A co ty? Tebou budou problémy, jo? Tak pojď. Boom! A nic, viď? To na vás kašlu, já to chci mít co nejrychleji za sebou. Skoř! Co je, dál to nedohodíš, nebo co? O, promiň, odvolávám to, co jsem řekl. Tak, vidíš, že to jde. Tak, do tohohle už nám náboje. To bude v skutku příšerný. Ale? Jo, to jsou mrtví, dobrý. Jo, on tam bylo lano, dobře. Tak nic. To jsem s tím mohl vykutálet jinak. Tak, seberem si trošku munice, tak. Tak, super, všechno vychází zatím, až teda na ten fail, co Ne. Prohledat mrtvolu, ale nezbírat tu blbost. Tak. Tak, super, trošku jsem přetáhl nahrávání, což mi nevadí. Protože hrát se mě baví, hraju rád. Tak, náhradelný zlepou, blablabla. Tak, sejdem si to hezky dolů. Jo, to je vlastně... Ne. Pánové, jsme nebyli kamarádi. Tak. A jak já bych to sám udělal? Ty půjdeš asi jako první. Tak. Ty půjdeš hned asi jako po něm, ne? Nebo jak to vidíš? Já to vidím asi přesně takhle, jak jsem to udělal. Tak, přeskočíme. A teď se držet. Ale granáty. Já mám plno, dobře. Tak. Píchnem si epinefrin. Ou, to je taky selena, no, dobře, no. Dobře, tak to tady hezky projdem. Tím je to bezpečný. Oh, fuck, logic, fuck. Nesnáším, ne, RPG, negativní, chcípni, hajzle. Já ti dám RPG po mně plivat, ty parchante jeden. No to víš, že jo, to by se vám líbilo. Takhle se mě zbavit hned. No ty jo, jsou parchanti vyčuraný. Jsou ale vyčuraný parchanti, ale počkej. Ale no tak. Počkej, nevidím. Tak, to už je lepší. Jo, to jsou ale vyčurený, opravdu fakt, jo? Vyčurený parchanti, jak by mě hned chtěli zabít takhle. Takhle se mě hned zbavit, to by nebylo moc pěkný od nich. Ale na to se vykašli, vstávej prosím tě, tak. Super. Ale no tak, na to se taky vyprdni, když to jsou jenom popáleniny, to ti nic neudělá přeci. Tak, a teď jak jsem se dostal nahoru, sakra. No, to jsou určitě bedny, jo, dobře. Jo, tamhle vzadu, dobře. Tak, to přeskočíme hezky, dosažení kontrolního bodu, to jsem rád. Tak. Ale no tak, pánové. Přece byste mi nechtěli dělat na schvály. Což znamená, že ty půjdeš jako první. Ty se z nich nejotravnější. Taky tam nejvíc děláš bordel. Tak. Neschovávej se. Ale no tak... Vy mi chce... Ježíš, já jsem vůl. No tak... Nemrcas... Jak to, že tady nejde odchylka, sakra? Co to si děláte? Enjoy, bitch! Když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. Tak. Přebijeme empici. Tak, přebijeme odstřelovací pušku. Tak, budeme pokračovat hezky v krasojízdě.
Co kdybych to vzal tudy, co? Bylo by to lepší, ne? Já si myslím, hele, měli jsme zkušenostní bod, respektive dovednostní. Tak, co si dáme? Ne. No, dobře, tak se asi nejvíc bude hodit tohleto. Tak. Super, no a koukni se na ruku, jaký máš krásně pokérovanou ty. Tak, a rychle tam vlítnem. Hele, liány zase odnikať prostě z ničeho nic. Tak, 40 minut hraní, to je celkem slušně. Ale já to dohraju, takže to může mít třeba hodinku, jo, takže to nevadí. Ahoj! Haha, taky tě rád vidím, ty parchante. Jo. A už jsme skutku tady. Super. Otevři nám to hezky, JC-ku, tak. Ukaž tam své tajemství. Přebyl jsem to, jo, přebyl jsem to, dobře. Tak jo, je tam někdo? Haló? Vypadá to, že ne. Tak budeme pokračovat hezky. Jo, jo. Tak, vylez hezky nahoru. JC-ku. Jo, to je fakt, ale víš, jak to dopadlo minule, všechno jsi to schodil. Takže opatrně, počkej, jak teď dolů, aby mě to nějak vysoce nezranilo. V skutku by to bylo dobrý po rádoby schodech, aby to bylo nejbezpečnější. Tak, že já jsem schopný zakopnout i na rovince a zabít se. Tak, to je furt ta kyselina, to by JC-ku pro tvojí pleť nebylo dobrý. Co to sakra je, to nechci vidět radši, co to je. Tak, rychle nahoru, tak. No tak, otevři bednu a neskákej tady. Ježišmarja, ty kameny, jak kdyby to nemohl překročit. Tak, rychle vylíz na liánu. Tak. Tím to vypadá dobře, zatím to vypadá dobře. O, vyskočit nahoru, tak. Teď by tě mohlo něco kousnout do prstu. Já vím, já jsem zaškodný. Tak. Super. It's... knife. Otevřem. Oh, kuk! Akčně položená ruka, výtečně. Sezame, otevři se. A už chci tu kudlu. Ty vole, zas musím jít někam dolů. No dobře, no. Dělám to nerad. A sakra, to byl varan. Jo, to je varan. Nebo něco horšího. Ježíš, to zní... Jo, on je tady až. To znělo, jak kdyby byl někde za mnou. Ještě tady je prejeden někde. Jo, to je někde tam. Ten bude ještě dole. Varánku. Ahoj. Tady je ještě jeden prej. Ne. Parchante. Jo. Oh. Tak co? Už je tady ta kudla, bude tady ta kudla. O, siláku, JC-ku, tobě to dneska jde. O, pojď. Jale, hlava, pojď. Schoďte náhradní kámen, tak. Yes. Oh, shit. Run. To se mi skoro nechce líbit, to se mi nechce líbit. Držím. Jo, to bude tady ta klikačka. Tak. Pár. Yes. It's knife, it's mine. Knife je náš. Knife teda. Ne knife. Tak. Fuck. Ježiš. Not this time, mate. Did you find it? The knife? Ne. The tomb? I have the knife, I'm coming. Leave me in my place. OK. Tak jo, ale to my si ukážeme až v příštím díle. Já tady doufám, že se vám tento díl líbil. A pokud ano, tak určitě like a odběr. A já se uvidím s vámi někdy u dalšího videa. Tak jo, vy se mějte a čau.